Dámy a pánové, jsme poctěni, že právě zde, tady v malebných Petrovicích, máme možnost odstartovat turné zcela nové a ojedinělé dirigované taneční show. Idea vystoupení vychází ze staré irské balady a stvárňuje boj dobra a zla. Taneční ESAP, vynikající do dnešní doby hlavně v baletu, latinskoamerických tancích a zumbě, po prostudování tohoto nového projektu bez váhání okamžitě ukončili svá stálá angažmá, jako je milánská La Scala, pařížské Moulin Rouge anebo pražské Zumba Dancing Studio a vrhli se do umorného nácviku. Dámy a pánové, právě přichází taneční skupina odrostlých dětí mateřských škol Oldies Boys from Petrovice.
děkujeme moc. Dámy a pánové, tak to byl program pro tento večer. My vám chceme jenom říct, že zdaleka nekončíme. My jsme touto sezónou vlastně začali. A já doufám, že se k nám budete rádi vracet, protože my každý rok pro vás budeme mít takovéto překvapení. Ještě jednou moc děkujeme a bavte se s námi! Děkujeme, to byl náš cvičitel Jirka Priml. A já bych... Chlapi, nemáte zač? Příští rok vás čekají vysuté trampolíny, lety na kruzích a takové další blbosti. Já bych jenom chtěl říct jednu věc. Jsme rádi, že se vám naše vystoupení aspoň trochu líbilo. Bavte se dál příjemně tady v Petrovicích, už můžu říct u nás, protože my už těm Petrovicím taky patříme. My se teďka asi 25 minut budeme fotit a pak vyhlásíme Lord of Denskou volenku. Takže dámy, máte se na to těšit, máte tady to nejlepší, co tady může být. Pěkný večer.